Ta čupka všem kouří, ona kouřila by pořád, proto mám okno do kořán, nechci vypadat tak neřád a vyvětrat se musí, že to prý chce zkusit, nastříkat do pusy a pak spolikat ty hnusy, ale prosím, nemysli si, že si její první, byl v ní každý druhý zedník, ti za drink, za doplněný šatník, staví se na zadní a kratlí, poznesu se nad ní, jsem hát jako klavin a sám doma jako Kevin. Takže Ondra se staví. A já se ti zase zbavím, ano, tak promiň, ale kouříš jako komín, za kých jste to asi hodin. Jsem hát jako klavin a sám doma jako Kevin. Takže Ondra se staví. A já se ti zase zbavím, ano, tak promiň, ale kouříš jako komín, za kých jste to asi hodin. Nevím, Sorry, halo, jako vy ženy tleskáte? Tak jako přišel jste jako hrozně milej kluk. Já jsem jako docela vašimi slovy nasraná, jo. Pohodě, Jak to mluvíte o ženách? To je prostě recese, já to nemyslím, to není něco, jako že bych... sorry, to není recese. Hele, já jsem toho zažila hodně, já jsem 30 let fakt s klukama, s rockovou kapelou na cestě, ale nikdy by nikdo nic takového